Ahoj, chtěla jsem vám ukázat, jak pracuji se štěňaty v mém salonu. Štěňata, která přijdou na první až čtvrtou návštěvu, tak chodí třeba po 1 až 2 týdnech, v ideálním případě, a já tak mám možnost s nima v klidu pracovat. Majitel je vždycky dopředu upozorněn, že se upraví na tom pejskovi jenom to, co pejsek snese. Takže velmi dobře věděj, že je možný, že štěně bude odcházet jenom s 1 nohou ostříhanou nebo případně s půlkou čumáku. Jenom pro pořádek, toto není ošetření se souhlasem. Tento způsob, jaký aplikuju já, je prostě jenom čtení toho pejska a sleduju, jestli se mi nedostává do příliš velkého stresu. Tak při tréninku obecně platí to, co odměňuji, to posiluji. Takže když se mi líbí, jak se chová, nemusí to být ani holení čumáku. Stačí, když ho hladím a šahám mu na různé části těla, tak za to hnedka odměňuju. Pak zkouším třeba přidržet právě za čumák 1 vteřinu a hnedka pouštím, abych to nepřestřelila. Když ve chvíli, kdy pouštím ten čumák, tak současně i odměňuju. To stejné dělám i s packami.